Dámy a pánové, vítám vás u reportu za tento týden. To, co jste doteďka viděli, tak to byly věci, které uvidíte už asi zítra v přímém přenosu, kde jinde než na kanálu Smradochtůr Live. A teď už se pojďme podívat na věci, které se stihlo udělat za minulý týden. Jak vidíte, není toho moc. Je to takhle svařená vnitřní. Říkám, že zase nějaký monitor, furt se mi tady množí potvory. Vnitřní konstrukce nádrže. Já to takhle zkusím obejít ze všech stran. Takže vlastně přivaření jsou jenom v těchto těch bodech tady. Tady je to skrz. Ty vnitřní příčky, to je jedna věc, která se stihla. Potom tady na tom stojí monitor, tak já ho hodím někam stranou. Pak se podařilo přivařit tenhle ten tuhle tu matici do vnější strany nádrže. Bylo to trošku drama, protože se do toho zašrouboval a ono se to jaksi zaseklo, pak to nešlo ven, takže celý tenhle ten konec, který se do toho bude šroubovat, jsem ještě přesoustružil a zmenšoval jsem závit, tak aby to konec konců v sobě sedělo. A další věci tady vevnitř. Asi není vidět. Zkusím trochu naklonit, ano, je to plovák. Plovák tady už skutečně je. Dám pryč tady ty hadice, o tom si povíme zítra. Něco k tomu víc. Tak je tady už hotový plovák. Jde přišroubovat, samozřejmě jsou tam už i v nalisované matice. A je už nastavený tak, aby šel od spoda až nahoru a už je to i otestovaný, že to ukazuje dobře na palubní desku. A potom další věc, která trošku je sprzněná, což vidíte tady ty strašné sváry, je odvzdušňovací trubka, kterou jsem původně chtěl provařit kolem dokola, ale nechal jsem si tady nesmyslně málo místa, ale ono není možné tam dávat víc místa, protože originál je asi dost podobný, takže tam není místo od kabiny, takže se to nedá víc vystrčit. Tak jsem to nakonec navařil z druhé strany a uvidíme, jak to bude těsnit. Hold, když to nebude těsnit, tak jako nebude jiná možnost, než to uříznout a vymyslet to nějak jinak a znova to navařit, protože tady tudy se tam nedostanu. To samé se týká tady toho bazmeku, tam taky nejsem schopen to otestovat nějak, jestli je to těsný. Nemám na to prostředky, takže uvidíme, až se to natlakuje. V nejhorším případě se to hold bude muset tady zavařit kolem dokola a ten konus se buď tomu bude muset opatrně zachovat, anebo se bude muset nějakým způsobem potom ručně vyleštit a vybrousit tak, aby do toho padnul ten okroužek, který je tady na ty trubce. Se to zaostří někdy taky. Nezaostří. Tak. No a to není úplně všecko. Viděli jste na začátku, že tam bylo vidět jakýsi čerpadlo, takže pravděpodobně budeme instalovat čerpadlo do Webasta a vypadá to moc dobře. Mám pocit, že to spodní část toho čerpadla bude použít ta z Webasta, takže nebudeme muset předělávat žádný hadice, trubky a nesmysly. Takže se dívejte zítra na kanál Smradochtůr Live. A začínáme zhruba tak, jak je naplánovaný, 9 hodin 30 minut, ale možná začnu dřív, možná později. Víte, jak to je vždycky se mnou. Takže s tím se mějte fajn a přeju příjemný zbytek pátečního, vlastně čtvrtečního večera a těším se v pátek na shledanou.